Takže ahoj, my vás vítáme u našeho prvního videa, já jsem Markét a tohle je Míša. My jsme si teda pro vás, Kiminku, tak běž dole, jo? Tak běž. My jsme si teda pro vás připravili projekt, který se jmenuje Dej mi šanci. A to proto, protože tohle, nebo tyhle naše videa se budou odvíjet od pejsku z útulku, říkám to dobře, protože bychom jim chtěli pomoct a najít jim co nejrychleji nové domovy, nové páničky, aby se měli dobře, samozřejmě. Tak první video bude teda z hodonínského útulku a bude to o Danečkovi, o Danečkovi. Tak, bude to teda o Danečkovi. Daneček je teda asi 4letý pejsek, který se potuloval v Hodoníně. Našli ho tam mezi autami pobíhat, takže měl velké štěstí, že ho teda nikdo nesrazil. No jinak v útulku je teda, co víme, od minulého roku, od srpna nějak, takže už je to docela dlouhá doba. Jinak teda Daneček, co jsme si tak všimli, je velice přátelský pes, nese se dokonce i s pejskama. My jsme ho teda měli venku s náhubkem, aby se nic nestalo, s pejskem jsme to neskoušeli, ale co jsme tak procházeli kolem pejsku, tak nebylo nějaké známky agresivity, takže já si myslím, že pejsci bez problému. Akorát teda, co víme, tak kočky nemá rád, takže kočky bych asi nedoporučovala. Kočky a kačeny. A kačeny. A ještě teda, co bych tak řekla, jo, hnedka se s náma taky nějak zpřátelil na to, že v útulku takovou dobu, tak prostě dal nám asi svoji důvěru a hnedka byl takový mazlivý, přátelský, takže myslím, že Daneček je perfektní parťák do rodiny a vlastně úplně na zahradu nebo do bytu, do baráčku, to je úplně jedno kamkoliv. Oni ho hlavně teda Danečka našli na ulici pobíhat v Hodoníně po silnici, že? To už jsem říkala. To říkala. To už jsem říkala, že to nevadí, jako pokování matka moudrosti, takže ho našli u silnice, na silnici běhat a tak to je asi tak všechno Danečkovi konec konců. Podívejte se sami, co je Daneček záček, jak na vás působí. My jsme si ho teda zamilovali hned a věříme, že i vy. A teďka předám slovo Markét. Tak co bych ještě řekla, jestli se vám teda tohle video bude líbit, tak nás určitě odebírejte, dejte nám like a napište nám nějaký hezký komentář. My samozřejmě pro vás budeme připravovat více videí, dalších spoustu videí a určitě je na co se těšit, třeba rovnou vy si můžete najít nějakého kamaráda nebo přátele rodinného přítele. Rodinného přítele do baráčku nebo do bytečku, to už záleží na vás. No a ještě, kdybyste teda věděli o nějakém pejskovi, který potřebuje pomoc a zaslouží si novou rodinu, tak se nám můžete taky ozvat, samozřejmě my to přijdeme natočit úplně kamkoliv, nedělá nám to nejmenší problém, přijedeme opravdu kam bude potřeba. Budeme se těšit teda a určitě nám dejte vědět, napíšeme vám i odkaz na naše instagramové stránky, kde budeme dávat další videa nebo nějaké upoutávky, takže i tam nás určitě sledujte a teď už asi přijedeme k videu. Teď už Daneček. Tak jo, tak. Danečku, Danečku. Danečku, co je? Jsi krásný. Počkej, já to tady natočím chvilku. Danečku. Ano, budeme si vyčurinkat. Budeme si tohoto a pak si budeme toho, jo? Ano, ty jsi krasavý. Daneček, ty jsi Daneček. Ano, ty jsi Daneček. Půjdeme si vyčurat. Jo, to je to.